Se Žižkou a vůbec s husitstvím je spojená píseň To jsou boží bojovníci. Já jsem nad tím hodně dlouho přemýšlel a pak jsem jí na několik míst vlastně do toho scénáře vložil s tím, že má určitý vývoj. Skladatel hudební si s tím poradil úplně úžasně a ve finále vlastně ta píseň se zvedne a je to opravdu velký sbor lidí, který vlastně jí zpívají s aranžmá, který si myslím, že se perfektně hodí k filmu.